Jednosměrná zastávka ve zvláštních pouštních místech. Do Čertous. A ano, stejně jako některé okolní zastávky linky 220 Černého mostu, i zastávka do Čertous působí krásně divně. Je jedno nástupiště na stejnojmenné ulici ve skladovém areálu severně od hornopočernické vlakové tratě. Je dost moderní, má jemnou střížku od neznámého výrobce, je hezky vydlážděná a doplňuje další jemná zeleň. Ve špičce pracovních dnů se jezdí ve 12-minutovém intervalu kloubové autobusy. A to všechno jenom pro zaměstnance místních skladů. Opravdu, nic víc tu není. Skoro se mi nechce věřit, že tenhle areál vybudovala městská část, protože takhle hezká do toho prostoru vůbec nezapadá. Linka 220 projíždí tento areál jednosměrně, takže jediné nástupiště stačí. Když se ale podíváme do blízké historie této oblasti, ještě před prodloužením linky 220 v roce 2008, do této oblasti zajížděla linka 323 z Radonic. Ta ulici využívala v obou směrech a tak se tu tehdy zřídilo i opačné nástupiště. To je úplně stejné, akorát už nemá označník a přístřežek je doplněný o důležitou informaci, že zde už nic nejezdí. Víte, že se nacházíme na asi 1,2 km dlouhém úseku ulice bez veřejných odboček? Jediná možnost, jak se odtud dostat, je prakticky opravdu jenom autobus nebo auto. A proto to tu taky nazývám poušť. Ne písková, ani kamenitá, ani štěrková, ale skladová. I když zeleně je tu také dost a já za to všechno zastávce do Čertous uděluji 66% a zdůrazňuji, že je tu fakt docela hezky.